lidi, pokud si všimnete, že jsem dlouho nenatáčela, tak je to proto, že nemám moc čas. Ale pokud tam slyšíte, tak to je. Můžete se Sada a Kar. Něco prostě tak. A jo. Prostě vás miluji tak moc. Doufejme, že budu mít 100 odběratelů dřív, než budu smutná, protože chci co nejdřív natáčet videa v Robloxu, takže to je můj gól. Neprosím, jenom chci natáčet pro vás videa a jeden den si přeju být velká youtuberka. Takže to je můj sen a děkuju ty pro všechny, kteří mě mají rádi a prostě mě dáváte fakt jako podporu a miluji vás, jste fakt dobrý a prosím žádný hate comments, takže ahoj!